Vážení přátelé, je 19 hodin. Já volám pana docenta Valenčíka, který bude hostem, dnešním hostem studia Beta Svobodného rádia. Zavolám a už to vytáčím, tak doufám, že se nám podaří spojení. Zatím se nám to nedaří a už. Ano, dobrý večer. Dobrý večer, pane docente, já vás vítám opět po čase ve studiu Beta Svobodného rádia a půjdeme rovnou k věci. Zajímala by nás dvě věci ze začátku. A to první, jestli byste nezanalyzoval situaci ve Venezuele, protože náš mainstream to tady uvádí zkresleně. No a pak to, čemu jste se hodně věnoval na Facebooku, a to je ten zvací dopis prezidenta Zemana, který, abych se přiznal, včetně mě, tedy mnoho příznivců a voličů prezidenta Zemana zarazil. Takže jestli byste se k tomu mohl vyjádřit. Tak ta otázka je na delší odpověď. Já nevadí, nevadí. Maximálně zkrátit, jo, a řeknu asi toto. My jsme byli přesvědčováni o dvou věcech. Za prvé, že první, kdo začal porušovat ústavu, byl současný venezuelský prezident Madura. A za druhé, že kroky, které činí jeho jakoby nástupce, který byl některými státy dokonce uznán za prezidenta, Guaido, postupuje ústavně. Oboje lež. Maduro neudělal žádný protiústavní krok a to můžu ocitovat příslušné články ústavy a současně to, jak postupuje Guaido, tak je postup protiústavní. Přečtu jenom dva články ústavy v přesném překladu. Jo? Ano. Kteří tam dlouhodobě žili. Oni sami se domnívají, že buď to jsou naprosto nekompetentní lidé kolem Petříčka i kolem Zemana, nebo byly záměrně podvrženy chybné překlady. Ten článek 231 venezuelské ústavy říká dost. Zvolený kandidát se ujme funkce prezidenta republiky 10. ledna prvního roku svého ústavního období přísahou před Národním zhromážděním, jestliže z jakéhokoliv důvodu prezident se nemůže ujmout funkce před Národním zhromážděním, udělá to před tribunálem nejvyššího soudu. Protože Národní zhromáždění odmítlo Madurovi, který výrazně zvítězil ve volbách, umožnit přísahu, tak on ústavně postupoval a složil přísahu před tribunálem nejvyššího soudu a tím se stal prezidentem podle ústavy. Tečka, k tomu není potřeba co dodat. Za druhé, článek, na který se odvolává Guaido, to je článek 233, zní takto. Případy absolutní nepřítomnosti prezidenta republiky jsou, a teď jsou vyjmenovány, jeho smrt, a druhý je živej, jeho rezignace, nerezignoval, nebo jeho odvolání rozhodnutím tribunálu nejvyššího soudu, k tomu nedošlo, jeho trvalá fyzická nebo psychická neschopnost, potvrzená lékařským koncilem, jmenovaným tribunálem nejvyššího soudu a se schválením Národního zhromáždění, opuštění úřadu potvrzené Národním zhromážděním nebo obecným referendem. Pokud by došlo k takovéto absolutní nepřítomnosti prezidenta před ujmutím se úřadu, budou nové všeobecné přímé tajné volit během následujících 30 dnů. Do doby, než se nový prezident ujme úřadu, ujme se prezidentství republiky prezident Národního zhromáždění. To jsou přesné překlady a prostě potvrzují dvě lži. Za prvé, Maduro neporušil ústavu, jednal přesně v souladu s ústavou a za druhé, to, na co se odvolává Guaido, je porušením ústavy. Ano, ano. A já jsem měl ještě informaci, že právě proto, aby on byl šéfem Národního shromáždění, Guaido, a aby nemohl Maduro složit před Národním shromážděním prezidentskou přísahu, inauguraci, tak on rozpustil to Národní shromáždění. Proto se obrátil na ten nejvyšší soud.
Ano, ale to je v souladu s ústavou, bylo by možné citovat další články. Já mám velmi podrobný rozbor k dispozici, mám právo z něho citovat a doufám, že některé sdělovací prostředky budou moci tento rozbor uveřejnit. Je to totiž bezprecedentní, aby lhal ministr zahraničí a skutečně lhal, a aby lhal prezident republiky. Oba lhali a teď je otázka, zda dostali podvržené materiály a kdo je zatím, a nebo zda se chtěli zavděčit těm, co si můžou dovolit z pozice své síly lhát. Myslíte si, já se teda, pane docente, nedomnívám, že by prezident republiky anebo premiér, protože uznali Guaido, i vláda, nejdřív ho uznala vláda, celá vláda, na návrh právě ministra zahraničí Petříčka, jak uvedli naše média, a teprve potom ho uznal prezident Zeman, a to by se dalo ještě pochopit, protože mu bylo vyčítáno, že prezident Zeman by neměl dělat zahraniční politiku v rozporu se stanoviskem vlády. Ale co ten zvací dopis, pro Boha? No, vychází z živých argumentů. Já k tomu nemůžu nic víc dodat. Já jsem si to skutečně ověřoval a myslím si, že tady došlo k naprosto bezprecedentním lži zhora, doložitelné lži. Samozřejmě, že mediální mainstream je cinknutý, samozřejmě, že zpravodajství v řady mainstreamových médií je vychýlené, ale tak, aby se takto otevřeně lhalo, k tomu ještě v této míře nedošlo. A ve velmi závažné věci, protože to by vedlo k úplně nastolení jiného řádu ve světě, kdyby takovýmto způsobem prostě dezinterpretaci ústavy, přímo lhaním o tom, co je v ústavě napsáno, bylo možné dosadit kohokoliv, kdo by se hodil, v zemi, kterou je možné drancovat a která byla dlouhodobě drancována a je drancována. Ale budiš, i kdyby se někdo takovýto pořádek rozhodl ve světě zavádět, tak by měl alespoň mít schopnost potom v těch zemích nastolit poměry, které by přece jenom byly pokrokem vpřed, ale po Spojených státech zatím zůstal Afghánistán, Irák, Libie, Sýrie, myslím si, že ani Jugoslávie bývala asi nepolepšila a o Ukrajině ani nemluvě. Takže jsme ve velmi nebezpečné fázi vývoje světa. Další takovou věc, která by mě zajímala na váš názor, vy jste se už o tom zmínil v krátkosti, tak bych to prosil rozvést. Já jsem slyšel rozhovor bývalého ministra Alexandra Vondry s nějakým novinářem, který mu oponoval, a Vondra tam prohlásil, že se jasně ukazuje, že socialisti neumí vládnout a vydrancují zemi, a hovořil o Hugo Chávezovi i o Madurovi. Ale už neřekl to B, buď to nevěděl, anebo zase vhrdlo lhal, protože jsou dostupné informace o tom, že tu Venezuelu neskutečným způsobem nechali vydrancovat a zadlužit právě vlády před Hugo Chávezem, a to byly pravicové vlády, takže to, že to zavinili socialističtí vůdcové, byla lež. Tak co si o tomhle to myslíte, co to tvrdil Vondra? Ano, veškerá ropa se za předchozích vlád, pravice, které tam vlády 40 let, vyvážela přes americké těžařské společnosti Rockefellerovou a další, zdůraznili několikanásobně menší cenu. A za to měli možnost ti, kteří vládli ve Venezuele, mít možnost si zřizovat účty na Miami, které si tam museli zřizovat, aby byli důvěryhodnými partnery pro ty, kteří tu zemi drancovali. Byla jenom otázka času, kdy prostě tento mechanismus, který nezná mezi, jo, ten rozdíl mezi cenami, za které se běžně obchoduje ropa, mezi těmi, za které se prostě kradla, tak by se stále zvětšoval. Až došlo k nástupu Chávese a následnému vývoji. Zajímal by mě ještě váš názor na jednu věc.
Američané zmrazili Venezuele konta a Velká Británie jim odmítla přístup k zásobám zlata. Někde jsem četl, že tam bylo 90, někde dokonce 125 tun. A na druhou stranu povolili Guaidovi, aby měl přístup k venezuelským účtům ve Spojených státech. To už je vyloženě krádež za bílého dne, já se domnívám. Co si myslíte vy, pane docente? Ano, ale ta není první, to už se dělalo i v jiných věcech. Prostě to je ta metoda, brancujeme bohatství země, to vlastní, které si země vytváří, donutíme, aby bylo u nás uloženo tu vládnoucí garnituru, která je ochotná kolaborovat, a když nastoupí jiná, tak z těch peněz toho státu financujeme boj proti ní. Ano, to je stabilní postup Spojených států, ale další věc, teď dokonce oni se snaží a Guaido dal termín do 23. února, to znamená, to je za 5 dní, aby k němu přešla armáda a násilím, tedy za pomoci armády, něco podobného se stalo, myslím, že v 73. roce v Chile, tak aby svrhli Madura. Jak vidíte tu situaci s tou armádou? Zatím, co máme informace, tak armáda zůstává věrná Madurovi. No tak, víte, každý člověk je vydíratelný, někdo tomu podlehne, někdo ne, tam jsou vztahy krajně vyhrocené. Ta současná globální moc se snaží prosadit prestižně za každou cenu to, co vyhlásila, tedy to, tu změnu, kterou deklarovala jako převzetí moci neústavní cestou, kterou vydává za ústavní, nepochybně bude masírovat a vydírat jednoho z představitelů armády po druhém. Přece jenom Venezuela je blíž ke Spojeným státům, tak já to dokážu obtížně odhadnout. Já vím, jak to probíhalo tehdy v Chile, to už jsem měl dost rozumu, abych ten proces sledoval. Myslím, že se něco takového podobného může ve Venezuele prosazovat. V té Venezuele to má ale ještě jeden velmi riskantní prvek, se kterým si podle mě není radno zahrávat a na kteří mohou doplatit ti, kteří to takto organizují, ale doplatí na to celý svět. Tam je i velmi vyostřený rasismus. Bílí proti barevným a barevní proti bílým. V Chile bylo mnohem vyváženější složení obyvatelstva. Tady dalo by se říct, že všichni barevní jsou proti bílým a ten rasismus z jejich strany je brutální, ale je to odpověď na brutální rasismus ze strany bílých, kteří považovali Indiány a další za méněcenou rasu přímo oficiálně. Takže tady se tak jak tak vyostří tyto vztahy a je to velká škoda. Co říkáte tomu, že i Donald Trump nevyloučil k mému velkému překvapení? Ano, tak ne ani překvapení, protože on už před volbama říkal, že bude dělat všechno jenom pro Ameriku. A tady se jedná o americké zájmy a o americké peníze. Takže nevylučuje i vojenskou intervenci do Venezuely. A dokonce už měli být dislokováni nějací američtí poradci, asi 5 000, do spřátelené Kolumbie. Na druhou stranu bolívijský prezident Madurovi oznámil, že v případě vojenské pomoci, teda vojenské intervence nebo napadení, je Madurovi ochoten vojensky pomoci. Pane docente, myslíte si, že tam nakonec díky té naftě nebo té ropě vypukne něco jako občanská válka na Ukrajině? Nebude to Ukrajina číslo 2? No, podle mě tam hrozí mnohem drsnější konflikt, protože tam dochází i k tomu, že se obyvatelstvo ozbrojuje, zejména to nebílé obyvatelstvo, čili tam hrozí ten konflikt opravdu přerůst až do něčeho, co známe třeba z Jižní Afriky, v mnohem
v mnohem drsnější podobě. Takže to si ti, kteří vlastně porušili venezuelskou ústavu a mezinárodní právo, tak snad ani neví, s čím si zahrávají, jenom proto, aby prosadili své prestižní řešení, které stejně je svým způsobem neprosaditelné. Ještě předtím, než se vrátíme k prezidentu Zemanovi, tak protože jsme mu od něj utekli, tak bych se zeptal na váš názor. Velké investice do ropného průmyslu za Cháveze a počátku funkčního období Madury tam poskytli Rusové, Ruská federace a Čína. Tím, že by se tam pomocí Ameriky nebo Spojených států, abych byl přesnější, kdyby se tam podařilo provést ten puč, tak tyto ohromné investice by u těchto dvou velmocí, a obě velmoci to jsou, přišly vníveč. Nemyslíte si, že se do toho zamontují ještě Ruská federace a Čína? Oba dva tyto státy uznali samozřejmě ústavního prezidenta Maduru. No ano, ale to je dobré tam poslat dva bombardéry strategické, ale přece jenom Spojené státy jsou blíž a zejména mají možnost intervenovat z některých okolních zemí, i když zase ta situace v těch okolních zemích také není úplně jednoznačná a ty vlády tím nadšeny nejsou. Já si těžko dovedu představit, že by na takovou dálku mohli nějak výrazněji ten vnitřní vývoj ve Venezuele účinně ovlivňovat Čína i Rusko, ale nepochybně se budou snažit si své investice ochránit, respektive oni si už její částečně ochránili, protože také některé účty, na které chodili peníze, také mají k dispozici. Jo? Takže tam je ta situace vyhrocená podle mě zbytečně a je to ale velmi nebezpečný vývoj, který vlastně přenáší tu destabilizaci, na kterou jsme si zvykli v tom blízkovýchodním světě, částečně u nás na periferii Evropy, tak je to přenesení té pokračující destability zase do dalšího prostoru, kde ten vývoj může být celkově velmi nevypočítatelný. To je pravda, uvidíme, jak se to bude vyvíjet, ale já bych se teď vrátil ještě k tomu zvacímu dopisu, protože tomu jsme se nějak nevyjadřovali. Zkuste si zaspekulovat, co mohlo vést prezidenta k tomu, aby napsal takový nesmysl. Podívejte, já jsem si říkal, když by uznal Guaidóa, stejně jako na návrh Petříčka vláda, tak by se to dalo ještě, sice kostrbatě, ale vysvětlit, že nechce jít jinou cestou zahraniční politiky nežli vláda, protože by měli jít součinnosti. Ale nikdo ho přece, a já jsem o tom, jako chtěl bych být o tom přesvědčený, že ho nikdo nenutil, aby něco takového napsal. Co tím sledoval podle vás? Já na to jsou různé názory. Hodně se spekuloval i na sociálních sítích. Já jsem od počátku říkal, že legitimizovat tu pozici, kterou legitimizoval, je krajně nebezpečné. To je jako kdyby před, dejme tomu, dvěma roky prohlásili Štěcha za prezidenta republiky a uznali ho, tak a Zemaný k tomu blahopřáli, jo? Tak to je něco podobného. Podle mě to jeho chování je nelogické, neobhajitelné. Lze ho vysvětlit dvěma věcmi. Buď to, že vychází z podvržených materiálů, což se částečně mohlo stát, i když on je dost nedůvěřivý a rozhoduje se dost samostatně. Myslím si, že si nechal ověřit, jak to je s venezuelskou ústavou, to zase si nemyslím, že by to odflákl, tak to za prvé. Za druhé je spíše možné, že byl velmi intenzivně vydírán a udělal to, co udělal už jednou, když ho v noci probudili a donutili ho odsouhlasit
přelety letadel na bombardování Jugoslávie, což bylo také porušení mezinárodního práva, a vlastně se dopustil tehdy toho, co je činem, za který by, kdyby fungovaly mezinárodní instituce, mohl být i souzen. Rozhodně by dokonce mohl být souzen, protože to nedělal ve funkci prezidenta, tak by mohl být souzen jako předseda vlády. Takže patrně byl pod nesmírným tlakem a to svědčí jednak o tom, jak nebezpečná je ta současná globální moc, kam až je schopna zajít, a že bez veřejnosti nelze na nikoho spoléhat, že tomu tlaku odolá. Já jsem tam taky... Veřejnost prostě musí se učit z toho, co se odehrává, nesmí zavírat před tím oči, musí si uvědomit, že jde o přežití dneska, protože to, ta situace se bude hrotit do té doby, dokud se nezačnou lidé po celém světě bránit tomu, co se děje. No, oni se můžou bránit lidé pouze tím, že budou volit správné lidi na správná místa. Jinak se bránit nemohou, když nebereme v potaz ty, řekněme, masové demonstrace, podívejme se na Francii. No, tak jsou parlamentní a mimo parlamentní demokratické mechanismy. Mimo parlamentní aktivity jsou nedílnou součástí toho demokratického mechanismu. No ano, to sice je pravda, to je v poučkách. Ale podívejme se, pane docente, na Macrona. Tam už to běží, ty masové protesty, přidali se k tomu i k těm žlutým vestám, se přidali i odboráři, a jsou masové. Tady u nás zase se to v mainstreamu, řekl bych, bagatelizuje. Ono to tak není. A co dělá prezident? Namísto toho, aby uvažoval, jestli opravdu nemá raději abdikovat, tak používá stále více a více brutální a brutálnější sílu těch svých těžkohoděnců, kteří už jdou tak daleko, že oni ti gumové projektily střílejí těm demonstrantům cíleně do obličejů. To je něco, co tady ještě nebylo. No samozřejmě, no tak setkání Macrona s Merkelovou sloužilo k legitimizování použití této brutality, která prostě je nesrovnatelná třeba s naším listopadem 1989. To už překročilo o dva řády zhruba ta brutalita. Ano, ano. Ale já si myslím, že tam je vina i na té straně žlutých vest, protože jednak to hnutí je evidentně kontaminováno provokatéry, který mají vyprovokovat násilí, jednak je kontaminováno různými hráči globální politiky, kteří se na něm chtějí přiživit, jak už to tak bývá, zpravodajské služby hrají si hry i na této půdě. A za třetí, ale hlavně, já o tom teďka chci nejbližší dobu takový seriál srovnat některé historické události, to hnutí je zatím ideově prázdné, ten program, to je pár bodů deklarativních, které neobsahuje rozbor příčin toho, proč v té situaci došlo, neobsahuje pozitivní řešení, takže jim vždycky můžou utřít hubu a říct, že je hezky, co chcete, ale na to nemáme, tečka. A hnutí, které chce něčeho dosáhnout, se musí učit za pochodu z vývoje situace a předkládat pozitivní alternativní návrhy, a oni to zatím nejsou schopni. Ale oni to dělají. Ideově koordinovat, což může být z části důsledek spontánního nedocenění. Francouzi nikdy neoplývali nějakou pedantickou schopností opírat se k rozumu, na rozdíl třeba od Němců, ale třeba i od nás. Ale současně to může být i projevem toho, že tam je to záměrně zablokováno, aby něco takového nevzniklo. Rozhodně to hnutí je ideově prázdnější než hnutí Nové levice v roce 1968. Já právě z hlediska toho významu teorie, a vy víte, že já jsem fanda toho, že bez dobré teorie se nic nepodaří,
tak chci porovnat 68. u nás a ve Francii, případně v Německu, s 89. roce u nás, z hlediska role, kterou sehrála teorie tehdy, není pravda, že nesehrála, sehrála významnou, a z hlediska dneška Francie a situace u nás. Vrátím se, zase jsme odbočili k tomu Zemanovi. Co říkáte, pane docente, na názor, co jsem taky zaslech, že v podstatě prezident Zeman, také to musím mluvit ze široka trošičku, je jasné, že všechny velké banky jsou v rukách židovských. Nehodnotím, jestli jsou to židovský kongres nebo sionisti, je mi to jedno. Ale židovských. Prezident Zeman, podobně jako kdysi John Fitzgerald Kennedy na návštěvě v Berlíně, když chtěl vyjádřit jakoby úctu a součinnost s Berlíněnami, tak prohlásil ono slavné úsloví Ich bin ein Berliner, tak i prezident Miloš Zeman právě v této souvislosti prohlásil, já jsem taky Žid. A víme o tom, že má nadstandardní vztahy s Izraelem, víme o tom, že Praha je po Tel Avivu druhým nejvyšším nebo nejvýznamnějším židovským centrem ve světě. A tak jsem z toho důvodu četl jednu teorii, že toto, protože budou vydělávat na tom, kdyby ten globální mocnosti, tedy bankéři a další, tam zvítězili v tom puči, takže na tom vydělali ohromné peníze, protože kdo by vydělával na té ropy? Bankéři. Takže oni mu řekli, že s výměnou za ochránění Prahy a České republiky před masivní vlnou migrace, především z Afriky, tak on musel udělat, vyměnit za tu podporu Guaidoa. A proto ten zvací dopis. Jak to vidíte vy? To asi myslím, že je přitažený. Že to je přitažený. Takhle se neobchoduje. Podle mě, že by Zeman hájil nějaký obecnější zájem, ne to, spíš on byl vydírán natvrdo, možná ne jako přímo on, ale třeba byl vydírán hrozbami někomu z jeho nejbližších, jo. Ne, skutečně si myslím, že tak to se ve světě neobchoduje. No, nevím, já jsem jenom říkal to, co jsem četl jako teorii, já se osobně o tom, ty fakta k tomu napovídají, další taková teorie byla, jeho dcera studuje v Americe. Ale já si myslím, že žádní bankéři na tom nevydělají, tam v případě, že se podaří násilně tu změnu prosadit, což nevylučují, protože to na tom stojí a padá. Rozumíte, jak máte moc, která je založena na používání dvojího metru a prestižním prosazování řešení, aby si nacházela svoje slouhy. Jakmile té moci to začne skřípat, když se jí to prosazovat prestižně, tak se ztrácí okruh těch, kteří jsou ochotní jí sloužit do roztrhání těla z očekávání nějaké výhody. Čili oni se to podaří pokusit prosadit za každou cenu. Ovšem v případě Venezuely, která je štípnutá, tak jak je štípnutá i dneska rasisticky, etnicky, tak já si nemyslím, že by z toho byl nějaký zvlášť velký ekonomický biznis. Ale byl. Oni měli v případě vítězství Spojených států a obsazení teda drancování další, tak chtějí otevírat další právě na těch velkých zásobách ropy další těžné věže, těžní věže a tak dále. A každá i největší světová korporace to nefinancuje sama, ale financuje to formou úvěru. A samozřejmě to je ten zisk těch bank. Z těch úvěrů. Já vím, ale ta země, si myslím, že to riziko, že bude hodně destabilizovaná a že zdaleka nebude tak jednoduché tu ropu tam třeba i takovýmto způsobem těžit, tak je ta pravděpodobnost dost velká. To někdy náklady na udržení moci jsou mnohem větší než zisk z toho plynoucí. I to je takže, pravda. Že by takhle někdo jo, kvůli tomu to se takhle složitě angažoval i přes Zemana. Ne, to se mně fakt nezdá. Další takový názor byl,
že Zeman dopadl přesně, jako kdysi dopadl šéf Zlatého úsvitu v Řecku Tsipras. Ten vyhrál drtivě volby a spolu se svým ministrem financí Varoufakisem nastínil Řekům možnost, jak se vyhrabat z toho státního bankrotu. A jedna z těch cest byla vystoupení z eurozóny, vrácení se k drachmě, devalvace a obchodování s tím, zkrátka bez vlivu Mezinárodního měnového fondu, bez vlivu Evropské banky pro rozvoj, jenom tak podobně, jako to se snaží o to Orbán. A potom měl schůzku s paní tehdejší státní tajemnicí Viktorií Nuland a Tsipras o 180 stupňů otočil. A pak jsme se dozvěděli, že mu bylo řečeno taktně, že kdyby tak na tom trval, tak že by nemusel to přežít nejenom on, ale ani jeho rodina a děti. A no, to on, spíš. Takže i toto je docela možné, vzhledem k tomu, že dcera prezidenta Zemana studuje, pokud mám dobré informace, ve Spojených státech. Ano, to je to spíš, že to bylo přes držbu rukojmy. Poslední otázka v této fázi pořadu. Domníváte se, pane docente, že kdyby se tato situace stala, přihodila před druhými přímými volbami prezidenta, a teda za prvního mandátu Miloše Zemana, a on by se zachoval stejně. Domníváte se, že by ho lidi zvolili i přes ten zvací dopis? No, to je velmi zajímavá otázka, těžko odhadnout. Protože na druhou stranu, těžká, že jo? Já se s tím lámu hlavu taky, protože... No, já si nemyslím, že by ta otázka byla korektně položená, protože ono být takové situaci, jestli by vůbec mohlo třeba dojít před těmi druhými volbami, jak by nevím, to probíhalo, kdyby se v té době pokoušeli vydírat, jaké by byly jeho reakce, jo? Takže ta otázka je tak hypotetická, že nějaké spekulace, já se na ně necítím kompetentní. Víte, mluvím o tom, že spousta lidí, jeho voličů, se právě na těch sociálních sítích vyjadřuje, že je tím Miloš Zeman zklamal a zároveň tím ale zasel velký, řekl bych, já nevím, jak bych to řekl správný slovo, abych byl slušný, zmatek mezi jeho dlouhodobé odpůrce, protože on se zachoval tak, jak by si přáli oni příznivci demoblogu, a najednou ty nadávky a ty útoky na Zemana přestaly. Takže on si naštval své voliče tímto dopisem, ale přestaly útoky na něj ze strany toho demobloku. Takže z toho důvodu... No, ale to mě má jako potěšit, že... Ne. Já bych všem těm, kteří jsou zklamaní tím, jak se Zeman zachoval, tak těm bych chtěl říct, ať si uvědomí, že oni jsou nositeli té síly našeho národa. Ona nemůže pocházet od nikoho, na koho budeme delegovat očekávání, která jsou v současném světě, který používá velmi brutální nástroje vydírání a uplatňování moci, včetně vražd, že jo, já ano. Pořád mám, já jsem byl blízko toho, když mého velmi dobrého kamaráda Čeka, kterého jsem si vážil jenom proto, že chtěl reformovat komunistickou stranu, tak se pokusili zavraždit a s těžkým zraněním unikl ohlásek smrti, přestože to byl jeden z nejvýznamnějších lidí působících v kultuře, významný režisér na rozdíl. Já vím, máte na mysli Jiřího Svobodu. Takže ta moc se nepiplá s nikým, ta používá nejbrutálnější nástroje a jedině zatě jakkoliv významnou osobou, tak těžko je schopen něco zvládnout. Jedině co je, takže prostě bude dozrávat to veřejné vědomí a sebevědomí a bude schopno prosazovat kvalifikovaně
ty svoje zájmy a kvalifikovaně znamená i vycházet z toho, co se děje a musíme se učit číst současnou dobu. Já jinou cestu nevidím. Tak se otočíme list. Nedávno jsem četl v mainstreamu takové varování vládnoucích stran, že budou na tom budoucí důchodci velmi špatně, protože najednou na důchody není peněz. A že nevidí, jak s tím, že ten průběžný systém toho průběžného financování důchodu, že se vyčerpá. Vy jste se o to zabýval, s tímto problémem zabýval. Jak vy vidíte problém té důchodové reformy, o které se už řadu let hovoří, ale nic se neděje? Teď jsem včera četl, že paní ministryně, myslím, že Maláčová, oznámila, že to vypadá, že na příští rok, tedy na rok 2020, že by ta valorizace důchodu byla asi 700, ne 900, ale 700. Jak vy vidíte vlastně ten do budoucna ten důchodový systém, pane docente? No tak tady já si myslím, že ten náš tým na naší univerzitě našel přijatelné řešení. Já o tom jsem už jednal i na Ministerstvu práce a sociálních věcí oficiálně. Chci jednat i přímo s Národní rozpočtovou radou, už mám předběžně domluvenou schůzku. Já tu myšlenku velmi stručně vysvětlím. Jenom ještě předtím dvě poznámky. Obecně známý fakt, že v roce 2018 skončil důchodový rozpočet přebytkem 22 miliard korun. Ano. A že v nejbližších více než 20 letech by se situace měla z hlediska demografického zlepšovat příštích 20 let a problémy začnou zhruba po 30 letech. Ale nicméně zastávám názor, stanovisko Národní rozpočtové rady, že je potřeba z hlediska principu předběžné opatrnosti a z hlediska toho, že tak citlivá věc jako penzijní reforma se prosazuje velmi obtížně, začít co nejdříve s nějakými změnami, s jejich přípravou alespoň. Tak to za prvé. Za druhé, já jsem se díval velmi podrobně na složení té nové důchodové komise. Tam jsou zastoupeni všichni, takže se budou všechny síly zájemně vyvažovat a kromě drobných parametrických úprav já neočekávám žádný významnější výsledek. To je spíš, když to udělám takhle široce s minimálním počtem skutečných expertů, ale s maximálním zastoupením všech zájmových skupin, tak se vlastně nedá prosadit nic. Ano. A dokonce já se obávám, že se nepodaří paní ministryni ani nějaké ty z hlediska podpory žen, protože tam je ten problém, že ženy statisticky se dožívají vyššího věku než muži a přitom mají odchod do důchodu podstatně dříve. Ono teďka, jak podpořit, jak řešit otázku nízkých důchodů žen? To není vůbec jednoduché řešení v této situaci, ať ho budete jakkoliv hledat, že jo? Čili to si paní ministrině přeje, tak z hlediska praktické realizace opravdu nebude jednoduché. Takže k tomuto. Teď pokud se týká toho našeho řešení. Víte, problém penzijního systému se dá řešit velmi jednoduše. Prostě řekneme, že člověk bude odcházet do důchodu ve 100 letech a v tom případě bude nejbližších 1000 let důchodový systém přebytku. Jo? Samozřejmě toto faktické řešení není, navíc bez řady komplexních opatření mohou lidé v důsledku i technologických změn, jako je průmysl 4.0 a umělá inteligence a podobně, přicházet o profesní obživu mnohem dříve. Jo? Vemte si příklad filmu Vratné láhve. Dneska podobných technologických zlepšení, které mohou vyřadit velké množství lidí z takových méně kvalifikovaných prací, je obrovské množství. Vůbec potřebujeme prodavače v obchodech třeba. Já si dovedu dneska představit komplexní prodej bez toho, aby tam byl jediný člověk třeba. Že jo? Takže
to, do čeho jdeme, bude velmi složité a proto my říkáme, největší rezerva je v prodloužení doby produktivního uplatnění člověka, čili v prodloužení té doby, po kterou je schopen vykonávat výdělečnou činnost, ale pozor, k tomu dvě poznámky, aby nedošlo k nedorozumění, to nesmí být plošné, to nesmí být styl Forrest Gump a stříhání trávníku, jak se někdy říká, to musí být selektivní prodloužení a prodloužení zejména u těch lidí, kteří mají té společnosti co říct, z hlediska jejich schopnosti generovat ten inovační potenciál, o který zemí jde. Čili já si myslím, že tady to je potřeba přímo vázat na tu strategii, která se teďka připravuje při vládě Česká republika jako inovační lídr Evropy do roku 2030. Já si myslím, že to zaměření je správné, že k tomu potřebujeme mnohem více využít lidí, kteří mají zkušenosti a schopnosti uplatňovat se i ve vyšším věku, ale musí to být na dobrovolné, ale stimulované bázi. Já mám na mysli lidi, když se podíváme do krátké historie, tak přece největší přínos pro českou ekonomiku znamenali lidé jako Armin Delon, který byl do 90 let fit a vedl velký tým, že jo, který se zabýval elektronkovými mikroskopy a využitím těchto technologií v oblasti výroby mikročipu, nebo jiná postava, myslím Jan Holý, že se jmenoval, také do 80 let velmi aktivní člověk, který vedl ten tým, který se zabýval vývojem protirakovinových látek, látek na léčení rakoviny a mohl bych uvést další. Já vidím budoucnost v tom, že budeme podporovat tu mezigenerační spolupráci právě v oblasti té inovační aktivity a že ty změny v tom penzijním systému budeme dělat tak, aby motivovali člověka k tomu, aby se snažil volit takovou profesní dráhu a takové celoživotní vzdělání a takovou životní správu a péči o své zdraví, aby se mohl co nejdéle produktivně uplatňovat, ale současně, aby se posílila solidarita mezi těmi, kteří mohou a chtějí se dlouhodobě uplatňovat a mezi těmi, kteří už nemohou nebo i nechtějí, jsou psychicky třeba vyčerpáni. Víte, já jsem četl takovou biografii Alberta Einsteina a Albert Einstein kdysi prohlásil, že vědec své největší objevy udělá do 30 let. A potom už jenom paběrkuje. Já nevím, jestli je to pravda, nejsem vědec, jenom cituji slova Alberta Einsteina. Moje otázka zní, vy jste tady hovořil o těch výjimečných lidech, kteří do vysokého věku zastávali a dobře pracovali na té vědecké bázi. Zeptám se, pane docente, nezabraňovali náhodou mladším v produktivním věku vědcům třeba, kteří by měli stejnou úroveň, nebránili ti to lidé jim v postupu na ta vedoucí místa? No, já jsem měl štěstí, že jsem vyrůstal v různých tvůrčích týmech. Už když jsem studoval v Oděse, tak jsem dělal u profesora, který pracoval v oblasti teorie systému, u Avenira Janovče Ujomova, vyšla mu jedna knížka v češtině a byl to skvělý odborník. Pak jsem měl možnost částečně participovat na výzkumu právě v oblasti financování těch veřejných služeb, které vedla Ivonka Štreková. To mluvím o těch větších týmech, tam měl kolem sebe soustředěný hodně velký tým. V jeho součástí byl třeba i Miloš Zeman a nebo Petr Matějus z těch lidí, kteří jsou tak obecně známi. A já můžu říct, že zkušený odborník je mimořádně cenný. On neustále přináší podněty. Jedna věc je napsat relativně uzavřenou teorii, která láme panující paradigma ve vědě. Ano, Galois napsal důkaz jedné z nejgeniálnějších věd v matematice,
když mu bylo 18 let a pak si šel nechal zastřelit do souboje, že jo? Ale není zas tak pravda, těch lidí, kteří jsou schopni neustále vnášet inspirace do toho tvůrčího týmu, tak to dokáže člověk i v hodně pozdním věku. Ostatně součástí toho týmu, kde mám štěstí pracovat u nás na Vysoké škole finanční a správní, je i docent Pavlát, který oslavil teďka v lednu 90 let a který má pořád stále ještě co říci. A rozhodně to není žaba na prameni. Ten, kdo je opravdu dobrý, se poznají podle toho, že už si neuzurpuje řídící funkce. On právě odchází do těch pozic takového toho poradenství, takového toho nadhledu, což je naprosto přirozené, a z této pozice v dobrém týmu najde plné uplatnění. Tak jak člověk generuje některé zásadní objevy v tom věku, jak říká Einstein, což je ale jenom jedna složka té tvůrčí práce, tak v manažerské pozici ve vědě také končí kolem těch 50 let. Tam už nemá co potom říct v té manažerské pozici. Tam by už měl přejít do takové té metodicko-poradenské pozice, ale tam se může uplatnit opravdu až do těch 90 let, ale těch 75 let, 80, to je úplně ideální věk, a něco málo přes 80 let, to je z hlediska obohacení těch profesních zkušeností o ten celoživotní nadhled pro ty mladší účastníky týmu, to je opravdu nesmírně cenné. Čili jde opravdu o pojetí toho tvůrčího týmu a budoucnost naší země, pakliže má to být země dynamická, stabilizovaná, sebevědomá, tak jsou právě tyto mezigenerační tvůrčí týmy. Tak to jsme se hovořili o těch vědeckých funkcích a o tom prodloužení možnosti seberealizování se v těch určitých profesích. Ale pane docente, my tady taky máme zedníky, ještě tady je pár českých zedníků, za nějakých 15 let už tady budou jenom Ukrajinci. Máme tady řidiče, strojvůdce, máme tady další pracovníky, kteří pracují fyzicky. Jak byste řešili jejich problematiku? Protože já se obávám, že v těchto dělnických profesích, a nebudou všechny dělnické profese možné být nahrazeny automaty v té revoluci 4.0. Jak byste řešili? S těmi strojvůdci si opravdu nejsem jíst. No tak tam jo. Protože selže strojvůdce je mnohem pravděpodobnější, než že selže stroj. Už dneska se považuje, kdyby tam nebyly právní aspekty, tak za mnohem bezpečnějšího řidiče kamionu umělá inteligence než fyzický řidič, protože ta selhává mnohem méně, a je otázka blízké budoucnosti, kdy dojde v těchto profesích. Ale to jsou věci, které jste uvedl vy. Za druhé, pokud se týká stavění domů, tak máme různé typy staveb a můžu vám říci dva příklady, že tak jako se za první republiky nebo ještě za Rakouska-Uherska za času nedobíla stavili domy na Žižkově, tak tam to bylo přece tak, že mladý ucho nastoupilo, nosilo cihly a přitom se učilo. Pak až se něco naučilo, tak ty cihly kladlo. Pak tomu jako polír šéfovalo nebo pomocník políra. Ale pak chodili na tu stavbu ještě ti staří zkušení, kteří se dívali, aby náhodou se něco nevočvindlovalo a ten dům nespad. A dostávali také platy od toho nedobila, jo? Takže a tam to bylo minimálně 4generační týmy na stavbě domu. Dneska je to stejné, dneska když se staví něco a dochází k nějakým zádrhelům při nějaké složitější stavbě, tak první, co volají starým zkušeným odborníkům, aby jim přišli poradit a podívat se na to. To přece vůbec není pravda, že a podívejte se, v kolika letech Fersecky stavěl ty svoje nejlepší stavby, které by patrně nikdo jiný nepostavil, jo? Který byl schopen si ty tvůrčí týmy, aby se postavili ty unikátní stavby, tak aby se vůbec byli schopni postavit. Jo? Myslím, že zrovna ty dvě profese, které jste uvedl, to znamená stavebnictví a kamionová, respektive vlaková doprava, tak nejsou úplně příklady, které by říkali, že ta budoucnost není v těch vícegeneračních tvůrčích týmech. Dobře, zeptám se jinak.
jsou profese, které vyžadují fyzickou práci. Jak byste řešili odchod do důchodu a věk při odchodu do důchodu i v profesích, a teď je nespecifikuju záměrně, které vyžadují fyzickou práci a ti lidé to nemohou dělat do smrti, do 80 třeba? Ano, to máte pravdu. Proto my pořád říkáme prodloužení doby dobrovolného produktivního uplatnění, posílení solidarity mezi těmi, kteří chtějí a mohou, k tomu se ještě potom dostanu. A za třetí racionální volba dráhy celoživotního uplatnění. Jinak ty profese, které obsahují velmi významný fyzický prvek výkonu, tak zpravidla patří mezi ty nejohroženější, ale ne demograficky nebo z hlediska stárnutí. Oni patří mezi nejvíce ohrožené z hlediska technologického pokroku. Nás mnohem více než demografické křivky ohrožuje to, že začnou být velmi rychlé novými technologiemi právě souvisejícími s průmyslem 4.0, souvisejícími s umělou inteligencí, začnou být uvolňovány tyto profese. Já už jsem říkal, řidiči kamionu a prodavači v obchodech, to je obrovská masa lidí, kteří můžou být velmi rychle nahrazení. A teďka je potřeba vymyslet, co s tím. A právě proto my říkáme jednu věc. Jakmile se podaří vytvořit v penzijním systému, a my víme i, jak to udělat, dostatečně účinné motivace na to, aby měl člověk zájem volit si takovou strategii profesního uplatnění, kde může i ve vyšším věku velmi efektivně působit a postupně rozvolňovat své aktivity, tak tím vytvoříme současně ekonomickou bázi pro financování těch služeb, které toto prodloužení umožní. Mm-hmm. Lázeňství, péče o tělo člověka, péče o jeho duši, péče o jeho vzdělání, to jsou aktivity v oblasti toho, co my říkáme, to jsou ty oblasti nabývání, uchování a uplatnění toho lidského kapitálu. Tady může být ta absorpční schopnost ekonomiky obrovská na to uplatnění lidí v těchto oblastech. Takže to je podle mě reálné. A teďka jenom velmi krátce k té reformě, kterou my navrhujeme. Já pořád nechápu, že se o ní nezačalo veřejně diskutovat. My jsme na tu diskuzi připraveni na jakémkoliv fóru. My říkáme, ponechejme ten penzijní systém tak, jak je. Tam moc velký prostor pro nějaké i parametrické úpravy není. Ale umožněme, aby lidé, kteří dosáhnou toho penzijního věku, toho formálně stanoveného, dejme tomu, který bude zastropován na úrovni 65 let, já teďka dělám experiment sám na sobě, tak aby měli možnost dobrovolně buď to pokračovat v těch možnostech, které mají dneska, jít do důchodu, pobírat důchod, anebo dělat na procenta, jo, to už je dneska podle platiky, a nebo my říkáme, vstupte do toho, co my nazýváme postgraduální nastavbou penzijního systému, čili do systému, který bude pracovat podle zásady, co tam dáš, to dostaneš zpátky podle pojistné matematiky. To se ti promění v celoživotní rentu ve chvíli, kdy odejdeš, už skutečně opustíš tu produktivní činnost. Přitom to opuštění té produktivní činnosti může být postupné. Já můžu už začít částečně čerpat z toho, co už v tom systému mám, ale pořád ještě pracovat a něco tam dávat a můžu také rozvolňovat své pracovní aktivity. My modelujeme různé scénáře. Vychází to velmi zajímavě, na mém blogu se může každý podívat, jak to je. Já přiznám, že mám narozeniny každého 16. teda, že mám narozeniny 16. března a každý měsíc 16. říkám, v okolí by mě zrostla penze v tom našem systému. Jo, aby si to každý mohl porovnat a spočítat si to, třeba tam ten vzoreček je. Ano. Ve svém případě. Já tvrdím, že takováto nastavba by zaprvé byla dostatečně stimulující pro dostatečný počet osob, abychom postupně během těch, dejme tomu 20 let, zásadním způsobem zvrátili tu situaci v penzijním systému a vytvořili tam trvalou rovnováhu, tam ten prostor pro to prodloužení doby produktivního uplatnění, zejména pokud budou tímto směrem působit i služby v oblasti zdravotnictví, lázeňství, celoživotního vzdělávání a podobně, tak je velký. To za prvé. A za druhé se umožní posílit tu solidaritu s tím,
s těmi, kteří nemohou, jo, protože on vlastně je nesmyslně postaven zákon o penzijním pojištění. Ten zákon, když se podíváte, tak on se skutečně jmenuje zákon o penzijním pojištění, tak by člověk čekal, že v tom zákoně bude definována pojistná událost. Jo? A jak je tam ta pojistná událost definovaná v tom zákoně? To je ten věk odchodu do důchodu. No ale to je přece jako kdybyste vy uzavřel ze zákona dané pojištění havarijní, že jo, je takové, taky to musíme dělat ze zákona. A tam bylo, že pojistná událost nastává, když ujedete 150 tisíc kilometrů. Tak každý, kdo si to přečte, řekne, to je magořina. Ano. Přece pojistná událost nastane, když bourám, nebo když někdo ukradne auto. A není to tak, že pojistná událost nastane tím, že jsem ujel 150 tisíc kilometrů, že jo? No tak to by bylo nesmyslně, že jo? No ale ono to je nesmyslně v tom penzijním systému. Úplně se potom ignoruje to, že skutečná solidarita přece není mezigenerační. Ona je vnitrogenerační. Základem solidarity v pojišťovacím penzijním systému je solidarita mezi těmi, u nichž pojistná událost nastala a který v důsledku stárnutí už nemohou vykonávat produktivní činnost, která by jim zabezpečila dostatečný příjem, a mezi těmi, kteří mohou a chtějí. Hmm. To je ta solidarita. A ta by měla být zakotvena. A jakmile se na to začnete dívat takto, a moje zkušenost celoživotní říká, že moudrost je v pojmech, v přesném používání pojmu, na což se dneska s odpuštěním kašle, my prostě naflákneme do toho zákona naprostý nesmysl a nikoho to nevzrušuje. Tak jakmile začneme dělat si pořádek v pojmech a začneme odvíjet řešení od přesného používání pojmu, tak ho najdeme. Jo? A to řešení je tady, jak já říkám. Prohloubit solidaritu mezi těmi, kteří u nich pojistná událost nastala a nenastala, a vytvořit systém, který by vlastně umožňoval člověku, aby byl účinně stimulován k tomu, aby se snažil co nejdéle produktivně uplatňovat. Můj dědeček, který vlastně byl po celý život tramvajákem a pak sázel stromky v důchodu, když už byl, tak sázel stromky v Orlických horách, zemědělal v cukrovaru a pak našel místo na brněnském výstavišti, kde pracoval do 85 let, než dostal zelený zákal. A potom, když už nemohl pracovat, tak ho přestalo bavit žít a do roka umřel naprosto v pohodě, protože říkal, co bych tady dělal. Že jo? Ano, to je pravda, pokud člověk přestane většinou pracovat a usedne před tu bednu, tak přestane v podstatě fungovat. Je to pravda, ale na druhou stranu, poslední otázka, velice krátká před přestávkou. Koho jste oslovili a jaký s touto reformou a jaký byl výsledek? No tak já jsem byl jako jeden z takových těch vedlejších expertů v tom Potůčkově týmu. Když byl vydán ten sborník, tak tam ten náš příspěvek je, byl pozitivně hodnocen. Na několika konferencích byl náš příspěvek na toto téma oceněn jako nejlepší v zahraničí. Jednali jsme s náměstkyní ministrině ve své době, to bylo ještě při té předcházející ministrině, kde se řeklo, že se budeme vzájemně informovat a že oni se pokusí to udělat jako součást toho, jako jedné z varianty, o které se diskutuje. A na mém blogu pravidelně k tomu publikují komentáře, takže ono to strašně dlouho trvá, ale nakonec se ten návrh, který my dáváme, tak se nepochybně do veřejné diskuze dostane, i když tam tomu brání jedna věc zase, to je potřeba vědět, že stále jsou ještě různé, ani ne tak politické, ale spíš finanční zájmy propasírovat ten fondový systém, který by v současné době očekávaných turbulencí na finančních trzích umožnil udělat z České republiky skládku toxických finančních aktiv, jak já vždycky říkám. Když se člověk podívá na všechny pobaltské země, Polsko i Slovensko, všude tam, kde si nechali vnutit ten systém, který z podstatné části má tu fondovou část, tam jsou nulové výplaty. O ním říkají, tak buď to začnete prodávat to, co tam máte, ale pak už nebudete tam mít nic a prodávat pod cenou, nebo čekejte, až ty akcie budou vynášet. No to jsou jedna rada lepší než druhá. No. Tak my jsme naštěstí do této pasti nespadli, ale ta snaha to nějakým způsobem znovu a znovu vrátit, jako třeba byl ten naprostý úhed paní ministrině přes povinný třetí pilíř, tak ano. Se bude v různých recidivách různým způsobem tady vracet, tak proto je potřeba postavit konstruktivní, komplexní řešení, které například bude vycházet z pochopení
toho, co je tou skutečnou solidaritou v tom systému. Tak díky za osvětlení tohohle toho velkého problému, který tady čeká Českou republiku a všechny budoucí důchodce. My si teď, pane docente, dáme přestávku 4 hodinky, pustíme si nějakou písničku, já vám za 4 hodinky potom ještě ten věc znova zavolám. A vyvážení přátelé, znova opakuji, my si s panem docentem bavíme po telefonu, takže nevolejte na studiové číslo 731 720 756, ale prosím pěkně, pište SMSky, já je potom panu docentovi přečtu, vy je uslyšíte a pan docent jistě rád bude odpovídat, že? Určitě, zvláště se budou týkat i těch penzí, nejenom Venezuely a hlavně prezidenta. Nejvíc bude určitě na prezidenta, ale asi na ty penze bychom se taky mohli podívat, jo? Ano, tak jo. Jo, a ještě jedna věc, než si puštíte hudbu. Zamyslete se nad tím, který tvůrčí tým je v současné době v České republice nejdéle působící a nejvýznamnější. Jestli to uhodne někdo z posluchačů. Takže ještě jednou, který tvůrčí tým? Který tvůrčí tým, který je dobře známý, působí nejdéle s největším počtem lidí, jakožto tvůrčí v České republice. Takže máte, vážení přátelé, o čem přemýšlet a já taky. Takže, pane docente, já vám ze 4:45 zavolám. Ano? Ano. Tak a my si tady pustíme, jak jsem říkal, tu písničky a protože jsem nedohrál prvé Věru Špinavou, tak ji pustím znova. Tak je po přestávce a volám do docenta Valenčíka. Ano, ano. Tak slyšíme se dobře? Ano, slyšíme se. Takže ještě jednou, pane docente, dobrý večer vám přeji ze Svobodného rádia. A protože tady máme přehršlý SMSek, tak já hned se dám do té první. Píše nám první, nám mě požádala paní Jana z Nejtku, abych se vás zeptal, co říkáte na ten zákon, který umožňuje prodávat byty cizincům, kteří potom vyhánějí české lidi ven, pryč. Teď já bych to v dotazu moc nerozuměl, no tak proč bychom neprodávali cizincům byty, když řádně zaplatí a koho by vyháněli, kdo má být, tak nemůže být vyhnaný. To teď já jsem té otázce moc nerozuměl. No ono se totiž děje to, aspoň tak jsem z toho dotazu rozuměl, že se ty byty prodají cizincům, ty tam dělají potom v tom bytovém domě takový rámus, randál, že ti lidé tam nemohou bydlet a nic nepomůže. Takže... Ale jak to, že nepomůže? Když jsou normálně obecní zákony po 10. hodině, není možné dělat randál a na to jsou velmi tvrdé sankce. Se musí hledat dovolání prostě obecních úřadů. Takže to je odpověď pro paní Janu z Nejtka. Nemám s tím zkušenost. No, prostě zákony platí pro všechny, pro cizince. Existuje 10. hodina, já velmi dobře vím, jak všude v mém okolí je tady tohle velmi pečlivě hlídáno a těžko si to kdo dovede tady vůbec představit, že by to někdo porušil. Tak selhává tam patrně obecní zastupitelstvo. A, asi jo, nevím. Takže... Ale jinak, já na to nemám, ale mám řadu kamarádů, kteří si koupili byty ve Španělsku nebo v jiných zemích, v Černé Hoře, tak já si myslím, že žijeme už přece jenom ve světě, kde je možné si pořídit nemovitost v zahraničí a že je možné, aby si někdo ze zahraničí pořídil nemovitost u nás. Já na tom nevidím nic špatného. Takže to je odpověď paní Jano z Nejtku pro vás. Další otázka. Dobrý večer. Minule jste se, pane docente, zmínil na Svobodném rádiu, že se pro výstavbu mešit, když z toho město bude mít peníze, to chcete islamizovat města výměnou třeba za zimní stadion a co prodeje bytů? Vladimír Jirásek, Pardubice. Já jsem řekl něco jiného. Já jsem řekl, že nevidím důvod, proč by nemohla být postavena mešita. Já si nemyslím, že by katolické kostely rozhodovali o tom, kolik bude věřících v téhle tradičně kacířské zemi, nebo že by postavení synagog znamenalo, že
se všichni dají na nějakou židovské vyznání. Samozřejmě je úplně jiná věc, že zákon platí pro každého a že ani při bohoslužbě jakéhokoliv typu nemůže být porušován zákon, jakmile by tam došlo k tomu, že se tam hlásá nějaká náboženská netolerance, to tak okamžitě dotyčné osoby vystavit trestnímu stíhání. Tam se spíš jedná o to, že si člověk, křesťan, nesmí, nemůžu si představit, že by se třeba v Saúdské Arábii postavil křesťanský kostel. A nebo by se tam koupil pozemek. To si představit neumím, tam to mají přímo zakázané. No to asi taky nedovedu představit, že by se na našem velvyslanectví v některé třetí zemi naporcoval náš tuzemský novinář. Přesně tak. To jako, nebo že my bychom dělali genocidu v nějaké okolní zemi typu jako Saúdská Arábie, Jemen, takže by bychom dělali genocidu na Slovensku typu toho, co dělá Saúdská Arábie v Jemenu. Já si myslím, že Saúdská Arábie není úplně typický příklad, ale mohu toho, kdo se ptá, ujistit, že jsem byl v Kazachstánu, v Karagandě, moc se mě tam líbilo a byla tam jak synagoga, tak veliký katolický kostel nově postavený a vysvěcený přímo kardinálem a také tam byla velká mešita, zašel jsem do té mešity. Stál jsem tam, ta část obřadní byla oddělena sklem od toho předsálí a přišel za mnou jeden z těch, kteří o tu mešitu pečovali a říkali, tady nemusíte stát jenom to, když si sundáte boty, tak klidně si běžte to dovnitř projít a vychutnat si tu atmosféru. Velmi přátelsky řekl, jo? Takže ono taky záleží, jak kde se ten islám chápe. Jo? Jak kde se chápe, přesně tak. Tady... Jo, a pravoslavný kostel tam byl taky v té Karagandě, pochopitelně, to jsem ani nepotřeboval snad uvádět. Ano, to je jasný, protože v podstatě všechny ty země postsovětské, tak tam i ty islámské země, jsou tam výjimky samozřejmě, i Azerbajdžán třeba, ale ty jsou poměrně, řekl bych, kultivované, ale to, co se děje tady s těmi muslimy v západní Evropě, to teď jsem zrovna četl minulý týden v 5 ze soboty na neděli v 5 německých městech došlo bezdůvodně k pobodání německých občanů. No tak to je, na mě teda nejvíc zapůsobilo Uzbekistán, kde jsem byl v Taškentu přímo, tam kontrolovali i mě při vstupu do metra, jsem měl baťužek s počítačem a vždycky jsem musel ukázat, v pořádku, velmi slušně se chovali. V každém metru je nápis, vaše bezpečnost je ve vaší ostražitelství, jo, a když jsem říkal, že u nás se spor vede o tom, zda povolit k nám imigraci z těch zemí blízkovýchodních nebo z severní Afriky bez nelegální migraci, tak oni říkají, si mlátili rukou do hlavy a říkají, jste se snad zblázili, to chcete se nechat zamordovat, teď my dobře víme, jaký jsou ti, co se vydávají za muslimy, oni je vůbec za muslimy nepovažují, protože třeba v tom Uzbekistánu si pojem muslimství stotožňují s tím, co my chápeme jako ty všeobecně uznávané lidské hodnoty. Jo? To tam, a to je ten rozdíl. Rozdíl. To je ten rozdíl, přesně tak. Protože to, co se k nám valí do té Evropy, tak to je banda hrdlořezů a jsou tam výjimky, já neříkám, že nejsou, ale většinou je to něco strašného, já jsem viděl spoustu videí. Mám tady teď je dopis k Zemanovi. Zdravím vás oba a přidám vyslechnutý názor k dopisu. Vyslechnutý. Zeman je velice ješitný a chce trumfnout Klause. Klaus byl premiér a prezident. Zeman byl vždy po něm. Proto napsal dopis, aby si udělal očko u Američanů. Tím si chce vysloužit vytoužené pozvání do Bílého domu, protože to se Klausovi nepodařilo, píše Milan. Co vy na to? No tak je to spekulace. Já myslím, že v tom to není. Takhle levně by se zase Miloš neprodal.
Já jsem, abych se vám přiznal, tak já jsem zastáncem toho vydírání taky. Tam to nemohlo být z jeho hlavy, to musí být já opravdu tak. Já vydírání spíše přes rodinu, ale je to hypotetické. No. My nemáme dostatek informací, abychom to posoudili, ale máme dostatek zodpovědnosti a rozumu, nebo já aspoň, abych se k tomu vyjádřil jako k tomu, co prostě u mě Bodí Zemanovi nepřidalo, spíš naopak je to pro mě zklamání, ale jsem i očekával, že tak na něho může být takovýto vyvinut. Pro mě to je taky zklamání, já jsem taky nečekal, ale znova jsem tam již říkal jednou, že já mám děti, vnuky, pravnuky a kdyby mi někdo kvůli politickému postoji vyhrožoval, že mi je podřízne nebo oddělá, tak já bych dal taky přednost životu těm svým dětem, že jo, a rodině. Tady další dotaz. Dobrý večer, pánové, hezký pořad. K panu Zemanovi a Venezuele mi vychází jednoznačné vydírání. A jak by volili voliči? Obávám se, že špatně. K názoru na věc jim stačí Česká televize. Nějaké pídění dál je pro ně ztráta času. Nezajímá je to. Hezký večer, Jana z Pardubic, a dodává otázku pro vás, pane docente. Jak předvídáte vývoj ve Francii a jestli lze očekávat přelití těchto nepokojů demonstrací do dalších zemí v Evropě? Jana z Pardubic. Já si spíš myslím, že dojde k postupnému útlumu, protože tady bych se stotožnil s myšlenkou, ale jinak trošku interpretovanou, ale přece jenom s myšlenkou, že bez revoluční teorie není revoluční hnutí. Když to nemá ten background ideový, tak to nevydrží patrně dostatečně dlouho. No, tak už to je od 17. listopadu. No dobře, ale efekty nejsou dostatečně přesvědčivé, když to řeknu velmi kulantně. Uvidíme, jak se to bude, protože tam, já jsem četl takovou statistiku, samozřejmě na mainstreamu, ale na zahraničním webu jednom, že to podporuje 76% Francouzů, protože Francouzi mají nejvyšší daně na světě a opravdu hlavně na venkově ti lidé už jsou na tom tak, že začínají trpět hlady. Ano, já to chápu, ale mě tam opravdu zaráží to, že se nevěnuje pozornost tomu ideovým zrání toho hnutí. A to už právě, protože to trvá tak dlouho, a není to ideové zrání. Já jsem sledoval třeba tu dezinformační kampaň, která říká, že prostě Francouzi už to mají plný zuby, dokonce myslím, že cituju nějaký titulek, jako, který není úplně pravdivý. Tam ta otázka byla položena záměrně matoucím způsobem, jestli už chcete, aby to skončilo, ale ve smyslu toho, aby se vyhovělo těm požadavkům, jo? Aby skončilo násilí, ve smyslu toho, aby se prostě nestřílelo po lidech, jo? Gumovými projektory, ale s evidentním cílem je zasáhnout tak, aby měli celoživotní následky v lepším případě. Tak ty otázky byly, a to bylo tak interpretováno, řekl bych i svinsky, že se s tomu člověku dělal samozřejmě špatně. Ale já znovu upozorňuji na to, a to by mělo být pro nás ten výsledek toho, té analýzy, že pokud bychom byli donuceni u nás k něčemu podobnému, já doufám, že přece jenom i k tomu nemusí dojít, že jsou i jiné cesty, jak převzít tu ofenzivu k řešení těch problémů, které vyvstaly, tak bychom do toho šli mnohem více ideově připraveni. Ano. Je to, asi bychom, takhle bych řekl, já teda Francouze moc nemám mezi francouzskými, nebo Francouzi přátelé nemám, abych se s nimi o tom popovídal, ale z historie, z literatury a z takových poznatků, tak oni jsou poměrně dost lehkomyslní a řekl bych živelní a nabuzení, takže, ale každopádně já jim, pane docente, těm žlutým listám všeobecně držím pěsti, protože to, co s nimi dělá Macron ve spolupráci s Makrelou, tak to by se nemělo líbit nejenom Francouzům, ale ani Němcům. No to se nemůže líbit nikomu, ale hlavně to je celé dlouhodobě připravené. Ano, je. Nezapomínejme, že tam se počítalo, že prezidentem bude
ten bývalý šéf banky, který se ukázal z hlediska toho, jak to vyhodnotili ty držitelé globální moci, tak se ukázal příliš samostatně uvažující, tak tam sehráli tu provokaci s tou uklízečkou v hotelu a ukázalo se, že to bylo vymyšlené, že to nebylo pravdivé, ale podařilo se o tím likvidovat. Takhle se postupuje. Já jsem říkal, že ta současná moc si prostě servítky nebere a bezohledně likviduje každého, kdo stojí v cestě. Je to tak, bezohledně. Vzpomeňme jenom na JFK. Dobrý večer, pane Valenčíku. Otázka. Máte tričko s Che Guevarou? Nemám. Che Guevara není úplně můj oblíbenec z určitých důvodů. Tak pokračuje. Já bych mohl o tom povídat určité věci. On byl takový nadšenec času, ale v podstatě to, co se vydává někdy za jeho jedno z největších hrdinství, že odjel bojovat do té Bolívie, pokud se nepletu. Ano, po do Bolívie. On tam musel odejít, protože on po revoluci dělal ministra hospodářství a nechal si radit od některých českých ekonomů. Od té doby se potom říkalo o té nejtajnější sovětské zbraní, že jo? A v podstatě on utekl, nebo on dostal na výběr, buď to půjdeš dělat světovou revoluci a nechá se zastřelit, nebo poneseš zodpovědnost za stav kubánského hospodářství. Že? Tak on mu urodil Vlta Komárek, to je známá věc. Já jsem neřekl jméno, on to dělal v dobré víře, byl to mladý kluk, ale pak vznikl ten vtip, jak letěl nad tím Rudým náměstím během té přehlídky, že jo, ty super letadla a tanky jedou a tak úplně na konci po těch raketách, tam jde 20x20 borců v šedých oblecích s kufříkem před pochodou přes to náměstí, ten americký vojenský ataše říká, to je co, říká, to je naše nejtajnější zbraň, to je 400 ekonomů Československa, ti do půl roku zničí kterýkoliv ekonomiku na světě. Tak, pokračuju podle pisatele. Dle pana prezidenta to tričko s tou Che Guevarou mají jen mladí blbečkové. Jak řekl pan prezident, méně než před týdnem na Barrandově. V 55 letech to považuji za lichotku, ale zbytečnou. Pan prezident, kterého jsem velice podporoval, ztratil mých očích důstojnost. Pane Kapale, to je lichotka i pro vás, vy ho máte také. Ano, já mám tričko s Che Guevarou, protože já na rozdíl od docenta Valenčíka ho opravdu pověřuji za jednoho z největších revolucionářů, který to myslel dobře. Tak jestli jsem neblafoval, ne, já to můžu ukázat, já ho opravdu mám, to tričko s Che Guevarou. No, vidíte, jaká je pluralita v rádiu. Ano, přesně tak. Pan prezident, a to je správné, pan prezident nám chovatí při jeho inteligenci a rozhledu záměrně lže a bude hůř. Díky za vaše postoje a zdravím velice Petr Dětkas. Takže to bylo jenom spíš na mě. Ano, já vlastním a nosím tričko s Che Guevarou. Tak dobrý večer. Myšlenky pana Valenčíka o celoživotním vzdělávání a prací v pokročilém věku je super. Má to ale podle mého názoru vadu a tou je agenturami dováženými pracovníky ze zahraničí. Tím se úplně rozloží trh práce pro seniory a i kdyby chtěli pracovat. I můj děda pracoval v důchodu, ale to sem netahali Rumuny, Srbové nebo Srby nebo Bulhary, píše Luboš ze Slatíňan. Tak co říkáte na to, že se sem dovážejí právě ti dělníci z těch zemí? Z jednoho prostého důvodu, protože ty nadnárodní korporační firmy si je vemou přes agenturu a nemusí za ně platit povinné odvody sociální a zdravotní. Takže jsou pro ně lacinější. Já vím, o co čtenářovi jde. Já si myslím, že budeme v historicky opravdu poměrně krátké době svědky toho, že tyto profese budou zanikat. Nechci nikoho strašit, ale model vratných lahví, tím narážím na ten úspěšný film poměrně, aspoň moje manželce se líbil, tak ten model vratných lahví, ten bude zasahovat právě ty profese, na které dneska lidé přicházejí. Ovšem je potřeba vědět, že přicházejí
z Bulharska i z Ukrajiny. Teď se neodvolávám jenom na Modrý kód, na ten seriál, ale přicházejí lidé i do vysoce kvalifikovaných pozic. Mému jednomu známému zachránil život až z Bulharska, který sloužil u sanitky a který se nebál bez toho, aniž by čekal na výsledky nějakého měření tlaku rozboru, okamžitě ředit krev, protože poznal, co je to za typ infarktu, kdyby se opozdil o 10 vteřin, tak by nezvládl dvě zástavy srdce po cestě do nemocnice a také mohl být potom stíhán, kdyby se v té diagnoze mýlil. Čili k nám chodí opravdu nejenom to, co je v televizi zobrazeno jako pozitivní hrdinové, ale chodí sem, že jo, takže zase nebál bych se to, pro mě je kritérium jediné, chceš se učit česky a chceš makat. Jo, to je v pořádku, takové lidi potřebujeme z celého světa, rozhodně bych, těch bych se nebál. Jasně, dobrý večer, pánové, další dotaz. Dotazy pro Valenčíka. Za prvé, podporujete svobodné rádio nějakou finanční částkou a za druhé, jaký máte názor na výstavu mešit a porážky halal v České republiky? Děkuji za odpovědi a panu Kapolovi za úspěšné zvládnutí pořadu Alena Severní Morava. Nepodporuji svobodné rádio finančně, ale rozhodně bych podpořil všechny ty, kteří ho budou podporovat, respektive tomu vyzval. Já sám vydávám jeden teoretický časopis, který mě ročně stojí nemalou částku a platím ho ze svého, jo? Takže já mám v tomto smyslu svědomí čisté, je to časopis Maraton a ten pronájem domény mě, fakt si to nevymýšlím, stojí dost peněz. Pokud se týká stavby mešit, já už jsem řekl, proč nepostavit mešitu, ale nemůžu tolerovat, ať už pronesený v mešitě nebo mimo mešitu, žádný projev náboženské nesnášenlivosti. To platí pro všechny. Tady podle mě selhává stát. Ano, ví se o tom, že se takovéto projevy v té brněnské mešitě pronášely a dokonce uprchl jeden imám, teď byl vrácený a je docela stíhaný. A druhá otázka, jaký máte názor na halal porážky? A přestože čučkaři věděli, že k tomu to dochází. Ano, přestože to čučkaři věděli. A taky mu stejně utek. Ta druhá otázka, co říkáte na halal porážky? Ano, myslím si, že tady jsme u platných zákonů, tady je nějaký zákon o týrání zvířat a ten má přednost před uznáváním rituálu, jakýchkoliv zdůrazňují, ať je dělá kdokoliv. Prostě v naší republice by to nemělo být povoleno podle platných zákonů. Já vás trošičku opravím, pane docente. V roce 2006 sněmovna přijala zákon o povolení košer porážek, což je to též, takže se to vztahuje i na halal. Proto ani, jestli jste si všiml... Já bych s tím zvířecem tak se bráním ústavního soudu. Já taky. Já to zásadně odmítám, ale já jsem se na to ptal poslanců a poslanci mi to zjišťovali a potom mi právě pan Jiří Kobza řekl, a my proti tomu bojujeme, ale ono to je uzákoněný už z roku 2006. No, ale nejsem si jistý, jestli by to opravdu prošlo u ústavního soudu. Ono tam záleží, jaká konstrukce se vymyslí. To mě vždycky Pepík Mečlu učil, vždycky říkal, důležité je, jak postavíš tu konstrukci. Určitě by tam taková byla, protože není to přirozené, ono to mělo své opodstatnění, dejme tomu, i v nějakých těch klimatických poměrech a v tom, jaké to bylo, když ještě nebyla rozvinutá ta dostatečná péče, nepovažuji to za přirozené. Já ještě k paní Aleně jenom. Pan docent Valenčík podporuje svobodné rádio tím, že tady u nás vystupuje. Takže děkujeme za to. Vemu další dotaz, ježiš, tady jich je. Dobrý večer, pánové. Druhá strana prodloužení odchodu do důchodu. Fakt, že lidé, až by chtěli i uměli pracovat třeba do těch 75 let, tak je nikdo nezaměstná. Například u nás na základní škole
vyštvali všechny vyučující nad 50 let a zaměstnali pouze mladé holky přímo ze škol. Je to i v jiných profesích. Jak toto vidíte? Moc děkuji za názor. Eva Stišnova. A na otázku, který je nejdéle působící tým, si myslím, že je to Česká televize. No, tam sice občas objeví pojem tvůrčí skupina, ale já si tvůrčí tým představuju jinak. Pokud se týká tohoto, tak my si stěžujeme, že nemáme učitele a přitom ty, kteří by byli ochotní v tom vyšším věku, což je obrovská dřina, zase když se vrátím k těm vratným láhvím, tak pokud si pamatují, tak on právě nebyl schopen vykonávat tu učitelskou profesi, protože v té učitelské profesi vyhořel a dal přednost, že ten hlavní hrdina, jít pracovat do těch vratných láhví, kde viděl takovou spíš příjemnou relaxaci ve srovnání s tím napětím v té třídě. Když si někdo myslí, že je dost učitelů, no, je to pro mě novinka. No, oni vyhnali staré, tady píše paní, je to asi učitelka ze základní školy a vzali tam ty mladé. Já si myslím, že ono se taky asi jednalo o to, že ti mladí nastupující učitelé dostávají nižší plat, není to tak? No, já jsem tam nebyl na tom místě, já vím, že u nás většina škol zápolí s tím, aby vůbec měl nějaké učitele a samozřejmě situace v Praze je odlišná od jiných měst. Tady by je možná brali všema deseti, ale zase přemístit se do Prahy a bydlet tady, to také není jednoduché, levné, reálné často. Že? Tady dobrý večer, má otázka. Co mají společného Klaus, starší, Topolánek a Kalousek ohledně důchodu? Děkuji, Radek z Horky. Já nevím. To bude nějaký fond, který já neznám. Já taky ne. Nechám napálit, jo? Taky nevím. Klaus, Topolánek a ještě kdo třetí byl? Kalousek. Klaus starší, Topolánek a Kalousek ohledně jsou podle mě všichni v důchodovém věku, no, ale co tím autor sledoval, mě nenapadá. Určitě taky ne. Dobrý fóra, zasmějeme se, jestli to no pán dodáme. Jen. V podstatě je to tak, že u nich to funguje tak, že oni do důchodu určitě nepůjdou. Ale možná ho berou. To byste se dělil. Já si myslím, že velmi si počítají to, jaký budou mít důchod a určitě jsou, to bych se troufl vsadit, že jsou i penzíně při pojištění, protože si spočítali, že se jim to vyplatí. Právě v jejich případě vyplatí. Tak další. Zdravím celý spolek Svobodného rádia a jeho příznivce. Pánové, to vše, o čem debatujete, je důležité a aktuální a díky vám za to. Ale k čemu nám to bude zrovinka, zírám na nebe a zase na nás stříkají ten chemtrails. Jak se bránit, když to zapírají? Děkuji, že jste, hezký večer, píše Anna. Takže otázka spíš na vás. Že zase tam... Já na ty chemtrails nevěřím prostě. A já na to mám důkazy. No dobře, no... No, dokonce vědecké důkazy, pane docente. Nemusíme mít na řadu věcí přesně. Stejný názor. No, teď to je v pořádku, to je přesně ono. Tak, další otázka. Dobrý večer, vážení pánové. Stále se hovoří o důchodcích prakticky jako o příživnicích. Vytváří se averze mladých, kteří ignorují, že jejich máma a táta platili studium a podobně. Mladí mají převážný podíl vítačů. Posouvá se odchod do penze a hlavní se jeví potřeba vydělávat na migranty a cikány, kteří pak čerpají víc, než většina slušných lidí vydělá. Chápu to realisticky. Nemluví se o zašantročení důchodového fondu, tuším za Klauze, což krylo penze velmi dobře. Ptá se, díky za odpověď, Jirka z Pardubic. No, to bude zase v každé rodině jinak. Já si ve své rodině nemůžu opravdu stěžovat. Oba moji synové jsou vychovaní, nebo sami sebe vychovali, já si nechci přislouvat k úctě ke starším lidem a to nejenom jako k nám, k rodičům, ale i k prarodičům. Když má moje maminka teďka dost velké problémy, tak sami iniciativně začali hledat řešení a dokonce jsem byl, se dostal i do určité palby kritiky, že postupuji příliš laxně. Jo? Nemyslím si, že by ve všech rodinách byla neúcta ke stáří nějakým pravidlem v poslední době. Aspoň v naší rodině
to vidím, že to je skoro i jinak, jo? Že jsou no, ale velmi, velmi starostlivé oba moji potomci. Ale já vám můžu říct, že já když občas jedu metrem a sedí tam 16-letí, 17-letí roztažení s mobily v ruce a před nimi stojím my, sedmdesátníci, tak ani jednoho z nich nenapadne stát a říct, jestli si nechci sednout. A to neplatí jenom o mě, to platí o všech starších, kteří tam přijdou později a ty mladí je nepustějí sednout. Nepustějí. Jo, já to také se s tím často setkávám, já se tím zatím moc nevzrušuji. Přiznám se, že jsem poprvé, když mě nějaká dívenka pouštěla sednout, tak mě dokonce uvedla do rozpaku. Nebo teď jsem věděl, jestli odmítnout nebo ne, protože jsem si říkal, že to odmítne, že ona potom nebude někoho jiného pouštět, ale měl jsem s tím problémy, takže jsou ty případy a jsou i případy, kdy prostě nepustí sednout, no tak je to zase věc výchovy a A co říkáte na ten důchodový fond, ano, to bylo za Topolánka, to nebylo za Klauze, to bylo za Topolánka, kdy si vypůjčil, první si vypůjčil Topolánek z důchodového fondu, kde bylo 133 miliard a že to potom vrátí, půjčil si 70 miliard a zbytek potom si z toho vytáhnul a zařadil do rozpočtu pan nejlepší ministr financí světa a přilehlého okolí Kalousek. Takže v důchodu. Jo, teď už mě došlo, k čemu ta otázka směřovala. Já jsem tušil, že tam bude nějaký takový čertovo kopítko. Jo, no tak to je to, že důchodový systém by měl být skutečně, on měl být dříve oddělen od státního rozpočtu. Teďka v podstatě stát má vůči němu dluhy a ta snaha oddělit teďka by byla smáznout tímto ty dluhy v době, kdy by to ten stát měl vracet. Ale podle našich propočtů ta reforma, co my navrhujeme, tak by umožnila ten problém řešit dokonce i bez toho vracení, jo? Že ten systém by to ustál poměrně efektivně. Tady mám další otázku od Jirky z Pardubic. Ve vší úctě k panu docentovi, ale přes rok řeším přes policii celonoční rušení klidu technem a nedělají naprosto nic. Mohu doložit zvukový záznam z linky policie. To, co od pana docenta zaznělo vzhledem k tomu, že si mají stěžovat na zastupitelstvo, tak je naprosto iluzorní. Rád mu ten záznam mojich hovorů s policií pošlu. Jirka z Pardubic. Víte, pane docente, já jsem něco podobného zažil. Teda já jsem nikdy nebydlel v činžáku, vždycky v domu, ale zažil jsem to s sousedovi s psem. A nejenom já, ale všechno okolí. To byl pes, který celé noci proštěkal. Třeba vedle sousedí tam byly dvě malé děti, které chodily do školy, a soused si stěžoval, že mají problémy ve škole, protože tam usínají. Oni se nevyspali. A myslíte si, že se něco stalo? Stěžovalo se, sousedovi se to říkalo a on řekl, přece ho nezastřelím. To je přesně ono. A policie nic, obecní úřad nic. A když je to v domě s těmi nepřizpůsobivými, tak se s tím nic neudělá, protože si jich všichni bojí. To jsou ti naši cikáni, jsou totiž novodobá nedotknutelná kasta. Bohužel je to tak. No nicméně, že jo, já na dálku nemůžu všechny věci posuzovat a opravdu nejsou tak mocný, abych všechny problémy řešil. Já budu vždycky jenom zdůrazňovat, že je potřeba bojovat za dodržování zákona a nevzdávat to. Může to být v některých případech hraběcí rada, může se stát, že s tím nikdo nepohne. V době, kdy se celému národu třeba že ve velmi závažných věcech, tak asi s takovýmito věcmi se lze setkat, ale stejně budou vždycky patřit mezi ty, kteří budou říkat, snažte se využít všechny možnosti a prostě buďte důslední. Já vím, ale když tam přes rok komunikuje s policií a nedělají nic, tak se obrátit na
GIBS, to bych poradil panu Jiřímu z Pardubic. Obraťte se na Generální inspekci bezpečnostních sborů ze stížností, že vaše místní oddělení Policie České republice nekoná v otázce dodržování platných zákonů o nočním klidu. To je možná rozumný nápad, protože najednou se může stát, že se to řešení najde, ono taky takový ti, co si příliš zvykli na to, že jim všechno projde, tak se mohou dostat do situace, kde se hraje nějaká hra, kdy někdo potřebuje nějaký precedens, a právě proto je potřeba, aby občané vytrvali, protože pak se může stát, že najednou se věci do pohybu dají, byť i to třeba bude to, že to bude účelově použito a zneužito, ale člověk má být vytrvalý a má za správnou věc bojovat pořád, dokud nevyčerpá sám sebe. Tam se jedná v podstatě o zdraví těch lidí, když je to celým naším rušením. Já bych opravdu vzal ten záznam a šel bych na Generální inspekci bezpečnostního sboru a podal bych tam stížnost na nečinnost, protože policie ze zákona musí dohlížet na dodržování zákonu a tady to nedělá. Tak. Rozhodně. Dobrý nápad, třeba to vyjde. Jistě. Já se ještě o tom popavím s policejním expertem a potom by pan Skalický určitě pánovi Jiřímu z Poděbrad nebo z Pardubic poradil přesně, jak by měl postupovat. My nejsme odborníci. Zdravím oba pány a na rozdíl od pana Velenčíka nevím, proč by se u nás měly mešity vůbec stavět. Jsem absolutně proti. Nechceme tady ani muslimy. Mně je milejší bezpečná země, třeba chudší. Peníze nejsou všechno. Proč své bratry nepřijímají bohaté muslimské země a raději dávají velké sumy na stavbu mešit v Evropě? To samo o sobě vypovídá, o co jde, píše Olga Králová z Dobronína. No, to je složitý. Já jsem z principu odpůrcem toho, aby se to, co je zákonem povoleno, komukoliv zakazovalo. To, co je zákonem povoleno. Prostě pro mě to je velmi obtížně zdůvodnitelné i z hlediska, když bude někdo argumentovat nějakými bezpečnostními riziky. Ale na druhé straně, jestliže obhajují to, že by se to, co je zákonem povoleno, tak zakazovat nemělo, tak současně budu říkat, ale současně musíme důsledně dbát na dodržování zákona, například povolit jenom legální migraci, nelegální migraci, která by byla zdůvodněna nějakým akutním stavem v oblasti přežití člověka, tak prostě řešit tímhle způsobem se všemi důsledky a prostě zákony země jsou nade vše to. A jestliže zákony země to zase nezakazují, tak já těžko bych hledal zdůvodnění, proč by se to mělo nedovolit. No, ono by právě proto chtělo změnit zákony, protože víme, že pokud se ty zákony nezmění, tak to s námi nedopadne dobře. To je jedna věc. A druhá věc, co se týče... Ale zákony jsou podle mě z tohoto hlediska dostatečné. Když už jsme mluvili o tom imámovi, který ho potom vydávali z nějakých třetích zemí, no tam prostě čučkaři selhali. To víte? Prostě se čekalo, asi čekali, jestli se jim to povolí zvenku nebo ne. Mně se někdy zdá, že ti, co by měli s využitím výjimečných pravomocí hájit země daného národa, tak ve skutečnosti jednají proti němu. Já uvedu jiný konkrétní případ. No přesně, jestliže máme nějakou zpravodajskou službu, tak v případě, že se s bezpečnostním rizikem zdůvodní embargo vůči nějaké třetí zemi, tak by ta služba, která je vybavena příslušnými kompetencemi, měla zjistit triviální věc, totiž to, že zatímco naše firmy třeba traktory nemůžeme vyvážet do země, která je v důsledku embarga, no tak jiné velké firmy, které sousedí v zemích našich spojenců, jenom jsou to země vlivnější, tak si tam v pohodě vyvážejí dál. Ano, tak ještě... to by ta zpravodajská služba prostě měla zjistit. Ano, to by ta zpravodajská služba
to by nemělo uniknout. Také se hájí zájmy země a ne pracovat proti zájmům země. Čili spíše dbejme na dodržování zákonů. Je to strašně důležité, protože zákony musí být opora poctivých lidí a nehledejme hnedka, jak něco výjimečným nějakým režimem zakazovat, protože to se vždycky proti solidním lidem obrátí. To je hrozně nebezpečné žádat nějaké mimořádná opatření, mimořádné změny. To je opravdu zneužitelné a nebezpečné. Ono by stačilo, pane docente, to, co se navrhuje neúspěšně ve sněmovně, a to je zákaz zločinecké ideologie jako takové. Máme zákaz ideologie nacistické, máme zákaz ideologie komunistické a islám v podání těch ilegálních migrantů, tak je zločinecká ideologie muslimská. A to by se mělo zakázat, protože aby někdo si na vlastní triko bral právo vykonávat šaríu, tak jako se to děje v západní Evropě a třeba konkrétně ve Vídni, jo, ale v Německu, v celém Německu, Francii, tak tyto zákony mám na mysli, že by se měly přijmout. A tyto lidi by se měli, navíc jsou to většinou ilegální migranti, kteří nedostali povolení k azylu, tak tyto lidi by se měli okamžitě deportovat zpátky do země, odkud přišli. To je jedna věc. A druhá věc, vysvětlete mi, pane docente, když všeobecně platný úzus, že skončila válka s Islámským státem, chybí mu, ještě mu zbývá pár čtverečních kilometrů, který by měl být do 14 dnů, jak o tom hovořil Trump, zničen, tak proč, když Bašar Asad žádá své obyvatele i Sýrie, aby se vrátili, proč se tito lidé nevrací? Když už ta válka není, je potřeba budovat v Sýrii obnovu země rozbité 7letou válkou a ti lidé sem znova ještě navíc přicházejí a udávají, že jsou Syřané. Proč je Evropská unie bere, když není důvod? Proč bere Afričany, když není tam válka? Proč bere Afganistánce, když tam oficiálně válka není? Proč bere Pakistánce? Tomu já nechápu, proč sem berou uprchlíky, kteří jsou pouze a jedině buď ekonomickými uprchlíky, vzhledem k těm nadstandardním dávkám, které dostávají, anebo je to předvoj, aby stejně tak, jako kdysi v minulosti ovládli jiné nábožensky orientované země, tak aby ovládli Evropu. A Evropa se nebrání. Vždyť už taky říkají někteří filozofové, že Evropa páchá rituální harakiri. No tak já se domnívám, že my jsme toho harakiri ještě hodně vzdálení, že náš stát přece jenom postupuje dost obezřetně a to i za cenu toho, že jsme svým způsobem na pranýři, takže hajme tuto linii a hledejme v tomto i spojence, které naštěstí také máme. Tady bych spíše argumentoval jiným způsobem, že nebo by mě vadil takový ten nekritický obdiv vůči takzvanému západu. Řekl to ještě jinak. Když se podíváme, co lze očekávat, tak nepochybně Evropa jde do velkých turbulencí. Nepochybně Evropa ztratila svoji pozici globálního hráče, začaly se na ní sypat problémy, které vyplývají z toho, že svět je bezohledný a kdo projeví slabost, tak ten se stává obětí. Mě se někdy ptají, jestli jsou pro rozpuštění Evropské unie nebo ne. To přece bude úplně jinak. Evropské instituce budou ztrácet váhu něco prosadit, budou se dostávat země vzájemně do konfliktu a budou vznikat různá spojenectví, jak vzniká teďka paradoxně spojenectví mezi Vyšegrádem a Itálií, že jo, toto historii nemá nějakou velkou tradici, ale to spojenectví tady je.
Evropa jde do turbulenci, budou se přeskupovat síly vůči uvnitř Evropy, uvidíme jak, samozřejmě, že bude snaha zase ta různá uskupení torpédovat. Ono zrušit Evropu není tak, teda Evropskou unii není tak jednoduché. Tady bude ten boj o nástupnictví, o lídrovství, o neformální pozici v té Evropě. Čili toto vnímejme. Využijeme dvou věcí. Země Vyšegrádu a některé další nejsou zdaleka tak kontaminovány jako některé země, které s tím budou mít stále větší problémy. A také země toho Vyšegrádu a některé další nedorostly do použití takových represivních prostředků, jaké jsou dneska používány v zemích Západu. Je potřeba skončit s nekritickým obdivováním Západu, který zase podlehl tomu, aby místo, aby racionálně řešil vztahy Brexitu, tak aby se uchovalo co nejvíce ekonomické spolupráce, tak to řešil podle historických šablon Goldstraff Engeland, jo, pokud se nepletu, tak se jmenoval ten likvér a bombony, která přinesla hraběnka Švejkovi, tak se vrátil do těchto stereotypů. Pro mě Západ Evropy ztrácí autoritu z těchto důvodů. Snažíme se budovat uskupení těch zemí, které přece jenom se chovají mnohem obezřetněji a ty země naštěstí v Evropské unii jsou. No a co říkáte, poslední otázka, já se omlouvám, protože těch otázek bylo dneska tak tolik, že jsme to nestihli do času, takže mi dovolte, vážení přátelé a posluchači, abych poslední otázku panu docentu Valenčíkovi položil já. Poslední otázka zní, pane docente, jak se díváte na to, že Polsko odmítlo účast na jednání Vyšegrádské čtyřky v Izraeli? A druhá taková podotázka, proč by se měla, nebo proč se vůbec koná v Izraeli schůzka vrcholných představitelů V4? Nechápu. No to je to, že těch her je mnohem více. My zase nebudeme chápat ten až velmi silný protiruský postoj Polska, to, že nás určité historické tradice a zkušenosti spojují, neznamená, že okamžitě najdeme společný jazyk ve všech otázkách. V Polsku tradičně problém vztahu k Izraeli byl, že je to dáno mimo jiné i velmi silnou pozici katolické církve v Polsku. O tom je potom ta rozumná politika, ta myslím, která hledá překlenutí různých odlišných názorů, což v tomto případě platí. Tady je prostor pro skutečně to, čemu se říká mezinárodní diplomacie. Polsko vždycky bude v té V4 bude mít takové specifické postavení, s tím je nutné počítat. A proč se dělá schůzka? No takhle, oni tam nejedou právě proto, že Netanyahu, premiér Izraele Netanyahu, tam možná trošičku neobratně řekl, že Poláci kolaborovali s Němci na holokaustu. To se Poláku velice dotklo. On to potom zmírňoval, protože říkal jenom někteří, že jo, ale řekl to tak, jako že se to dalo stáhnout na celý národ. Jo, já jsem tady tohle zaregistroval, ano. Ano, tak to je chyba. Jinak pravdou je, já jsem četl podrobné materiály o holokaustu, hlavně v Polsku. Teď tu fantastickou knížku od kanadské spisovatelky, jmenuje se to Tater s Osvětimi, byl v Břežince, to byl jeden z nejhorších vyhlazovacích táborů, přežil, potom žil v Kanadě a ta s ním napsala knihu jeho zážitků a on právě říkal, že nejhorší z těch dozorců byli polští, ty zločinečtí vězni, tedy kriminálníci, kteří dostali funkci káp a ti, že byli nejhorší a kolaborovali. Tak asi ty měl premiér Netanyahu na mysli, nic jsme to řekl velice nešťastně. Jo. Tak. Pane docente, díky, že jsi si na nás udělal čas.
My bychom někdy příště, až se zase domluvíme na termínu vysílání, tak bychom mohli probrat ještě další problémy, co se týče především ekonomiky. Mě by zajímal váš názor na nadcházející krizi, kterou někteří ekonomové předvídají, ale říkám, to bychom si nechali na příští pořad. Co vy na to říkáte? Určitě, ta otázka je nesmírně zajímavá a důležitá, protože všichni vidíme, že všichni cítíme, že něco visí ve vzduchu, tak můžeme k tomu to taky otevřít. Takže. A hlavně prakticky, co to pro nás znamená, co ano, dělat, že? Ano, tak, ano, všechny ano. Ty odpovědi musí představit. Já myslím, že bychom si o tom mohli příště popovídat. Takže ještě jednou děkuji vám za váš čas, ať se vám vaše práce daří a přeji dobrou noc. Dobrou. Tak, vážení přátelé, to byl pořad s panem docentem Valenčíkem a už jsem, jak víte, prezentoval téma, o kterém bych si s ním rád povídal příště. Kdy to bude, se dovíte samozřejmě v našem programu. Teď si pustíme tu nedohranou písničku od Karla Kryla Demokracie, a potom předám vysílání dalšímu studiu Svobodného rádia a věřím, že se vám bude líbit. A už se mi tady ozvala Ivetka, takže můžete se těšit na Ivetu Richtaříkovou. Ze studia Beta se s vámi loučím a přeji dobrou noc.